člověk hledal vždycky nějakou hlubinu bezpečí, něco, čeho se lze v té civilizaci, která ztratila iluze, ztratila představu o ideálu, o Bohu, jejímž jediným tedy ideálem je bezbřehost a úspěšnost nějakého podnikání. Čili ta záležitost je zase jako u mnohých lidí v přírodě. Art je víceméně normální řemeslo, které ovšem není předem naplánováno, nebo respektive nejde podle úplně toho, co už by bylo. A občas se tam může stát oproti třeba jinému řemeslu, což je pečení housek nebo já nevím, řezání dřeva, že může platit rovnice, že jedna a jedna nemusí být dvě, ale může být třeba 10. Já jsem vyrůstal od malička vlastně na divadle, které je spojené s hudbou. To znamená, že jsem viděl v 5 letech první operu a balet. No a do 20 let jsem viděl jenom samé opery a ve 20 letech jsem vlastně viděl skoro poprvé činohru. A musím říct, že mi to zůstalo, že daleko radši vidím operu, než bych viděl činohru. Činohru musím vidět, protože jsem udělal už přes 120 hudeb pro činohru, takže jsem nucen tomu, ale kdyby mi to někdo řekl v mládí, nevěřil bych mu. No, hudba, já jsem o tom přemýšlel a vyzkoušel jsem si nejrůznější vlastně modely fungování toho vztahu, té interakce hudba-slovo a zjistil jsem, že hudba v divadle je vlastně simultánní dramaturgie. To, co měly filmy třeba z 60. let, se jakoby trošičku vytrácí z hlediska filmové hudby. Nemluvím tím o hollywoodské filmové hudbě, což je vlastně taková jenom karikatura Wagnera ze Soumraku bohů, Pučiniho Turandot, rímského Korsakova a pak, když se někdo blíží, tak je to Mars z Holstových planet. To tím nemám na mysli, ale mám tím na mysli takové ty jemná předěva, které měly takové, ať to byl Fellinio filmy, nebo Vajdovi, nebo Františka Vláčila, českého režiséra, nebo já nevím. Čili dnes se často stačí písnička na začátek do Zlatého řezu nebo do prostředka a na konec. Musí se tedy ve filmu daleko více akcentuje pohyb, daleko méně dojde na kontrapunkt, to znamená, abych, já nevím, dělal nějakou scénu, která je úplně třeba veselá a k tomu dával hudbu, která je zdánlivě nepatřičná, tak to, co na divadle jde, tak třeba u toho filmu se musí daleko jemněji. No a televizi jsem vždycky chápal jako kombinaci mikrovlnné trouby a loutkového divadla a z toho se tedy odvíjí i jaksi hudba pro ní, kde se musí pochopitelně ta hudba uvažovat tak, že nikdo si nepustí na plný pecky muziku tak, jako by ji slyšel na koncertě nebo ve filmu, ale má ji puštěnou tak nějak, jako zní v televizi. Čili i s tímto vlastně při skládání se musí počítat, aby člověk nebyl zklamán.